Vítejte v Kašperských horách, turisty a milovníky nádherné šumavské přírody vyhledávaném městečku, nacházejícím se na okraji Národního parku Šumava. Vítejte v rodinném penzionu a restauraci na Solné stezce. V našem podniku nabízíme ubytovací a stravovací služby pro rodiny s dětmi, turisty, cyklisty, lyžaře, snowboardisty a další sportovní nadšence. Penzion nabízí v 9 pokojích celkem 24 lůžek. Každý pokoj je vybavený sprchou, WC a televizním přijímačem. V celém penzionu je možné volné připojení k Wi-Fi. Pokoj číslo 3 je upraven pro bezbariérový přístup přímo z uzavřeného parkoviště, které je pro všechny ubytované hosty zdarma. Je zde také úschovna kol, lyží a dalších sportovních potřeb. V letních měsících je pro příjemné posezení hostům k dispozici venkovní terasa.
V nekuřácké restauraci nabízíme široký sortiment nápojů a jídel. Pro děti návštěvníků restaurace a penzionu je k dispozici hrací kout. Přijeďte, rádi vás přivítáme. Kašperské hory a okolí nabízejí mnoho zajímavostí. Hlavní dominantou města je arciděkanský kostel svaté Markéty z poloviny 14. století. Radnice v Kašperských horách sídlí v původně renesančním domě, ve kterém bydlíval zástavní držitel hradu Kašperk Jiří z Lokšan. Zdejší policejní stanice známá z televizního seriálu Policie Modrava. Kruhová kašna z roku 1899. Kohoutí kříž původem z Nicova, zhotovený roku 1890. Poutní kostel Panny Marie Sněžné z roku 1850 s kaplí Panny Marie Klatovské z konce 17. století, postavené u údajně léčivého pramene. Pouhých 650 metrů od našeho penzionu se nachází lyžařský areál Kašperské hory se dvěma vleky pro dospělé a jedním pro děti. Nedaleko Kašperských hor u obce Červená můžete zhlédnout stádo zubrů, bizonů evropských. Zubr se vzhledově velmi podobá americkému bizonovi a je největší volně žijící přežvíkavec v Evropě. Můžete se samozřejmě vydat i na královský hrad Kašperk, vybudovaný roku 1356 českým králem a římským císařem Karlem IV. K ochraně významného naleziště zlata a zabezpečení obchodní trasy, takzvané Zlaté stezky.